Au. Tak čau lidi. Čau lidi. Čau lidi, my vás vítáme u videa a dneska to bude video, co Zdendo? Doplň větu. Přesně tak. Pojď. Akorát mě to je ten háček. Já ji neumím. Já to taky musím vysvětlit lidem. 80. Tak. A bude to teda doplnit větu. Je to třeba, ty řekneš slovo. Mám a já řeknu rád svý a já řeknu holky. Chápeš? Jo, chápu. Musíš se říkat takové slova. Takže doufám, že jste to pochopili. Jdem na to. Takže už jsme tady. Takže jdeme na to. Takže Začínám já teda. Tak jo. Já jsem Pako. protože Seš debil. a teď ty. Moje Moje telka. Tak znova. tak jo. Moje Telka. je, Nej. protože Je velmi hustá. takže další. No. Ty. Jo. Petka. Lahve. To by muselo být Pet lahve. Já řekl Petka. Petka. Jo, ty jsi řekl. Je. Plastová. Ale nesmíš to takhle ukončovat, můžeš ještě pokračovat. Protože Se moc používá. na hovno. Ježíši Kriste. No, takže dál. Máma. Má Velký. oči. Kosy. No pič. Ne, stříháme tamto. Kecáme. Jan Žižka z Trcnova měl koule z olova a v prdeli zásobník. Kurva, to byl bojovník. Počkej, dejte Jan Žižka z Trocnova měl koule z olova a v píči a v prdeli zásobník. kurva. To byl. Bojovník. Jan Žižka z Trcnova měl kulky z olova a v píči zásobník. Kurva, to byl bojovník. Pardon. Takže další. Začínáš ty. Reproduktor Je fakt, hustej. protože Má spoustu dalších. repráků. Tak teď já. Tank Je velmi, tvrdý. protože Je moc spíš ne. Já něco řekni, moc tvrdý. ale Je ale je velmi. velmi posraný. Takže další, začni. Takže třeba elektrika Je, dobrá. protože Protože může počkej, vraždit. jo. Já jsem chtěla říct, protože je užitečná k YouTube. Jak No, akce nebyla. Další. Clown je moc, pitomý. protože Je cože jsi řekl? Ty jsi řekl
Ne, co jsi řekl ty? Klaun je moc pitomý, protože jsem řekla. Ta je. Protože řekla ty. Je To jsem... kretenský. Jo, no přesně. Tak, ale A díky. pokračuj. Ale je Moc, zábavný, protože je moc, pitomý, protože je moc. svetovaný. To vystřihnem. Prosím tě. Koukej se na to malý děti, kdyby náhodou, jo? Na mě se kouká 100 lidí. Možná. Nebo 50. Tak další. Pivo Je, nealkoholické, protože úča má na stole. jenom na. Když ty jsi řekla na stole. Takže ty teď říkáš. Mlíko Je, skajslí. protože Ho někdo někdo nechal dlouho v pračce. lednici, ne v pračce. Jsi někdy viděl někdo, aby byl mlíko do pračky? Já teda ne. Já už. Tak radši pšoví. Ne, takže další. Pití Je moc, mokrý. protože Je moc, pochcaný. protože O, někdo. pochcal. Já se s tebe zblázním opravdu. Jdeme Do do, parku protože jdeme do lovit. veverky. A další. Hovno, Je moc, slizký. protože Ho někdo. vysral. Pane bože. To musíme střihnout. Hej, už budeme končit, ne? Jo. Lidi, tak už budeme končit. Ale Čau. hovno. Takže Hovno. jo, Takže už je konec. po smlouvách. Takže Už je asi konec. tak Zatím se jděte. vysrat. Čau, Takže lidi. zatím čus. Malí děti se na tohleto. Ty vole, oni se už na to koukli.